Čau, já jsem Tom a zdravím vás tady ze své dílny. Pojďte se dneska podívat na tady tuhle ponornou pilu z Lidlu. Je to z řady Parkside Performance s označením PPTS A20 LI-A1 po zhruba měsíci a půl, co jsem ji koupil a co ji používám. Jak jsem říkal, tak jsem tu pilu kupoval před zhruba nějakým měsícem a půl. Kupoval jsem ji, když byla hnedka jako novinka, byla v akci na prodejnách. Kupoval jsem ji asi za zhruba nějakých 3200-3300 korun, co byla v té akci. No a co se týče toho příslušenství, takže v podstatě, nebo vůbec toho balení, tak protože už ten box nemám, tak v balení v tom kufru je vlastně samotná ta ponorná pila. Je tam ten kufr, jsou k tomu dvě tady tyhle vodící lišty. Ty vodící lišty se spojují, což vám za chviličku ukážu. Je to celý zda zaprášený, to se omlouvám, intenzivně jsem to používal. Tak a v tom samotném kufru toho nenajdeme moc. Tam je v podstatě manuál, je tam vlastně ten paralelní doraz, který se dá připojit k té pile a je tam imbusový trojkový klíč. Co se týče těch klíčů, tak ještě tady v horním madle na té pile je imbusový klíč pro výměnu toho kotouče. Do toho kufru se vám teda vleze samotná ta ponorná pila. Je tady potom piktogramy ukázáno, co se sem dá vložit. To znamená, sem se vám vleze akumulátor, vleze se sem nabíječka. Samozřejmě je tady ještě dál místo, kam se dají případně další akumulátory vložit. A co jsem zkoušel, tak v případě použití 8 Ah akumulátoru, tak ho můžete vložit i s tou pilou do toho kufru a samozřejmě pohodlně zavřít. Ty vodící lišty jsou v balení dvě, každá má 70 cm, celková délka teda při spojení tak je 1,40 m. Vlastně na spojení se používá ten trojkový imbusový klíč, který je v tom kufru a v podstatě si to akorát spojíte. Je to teda spojeno v jednom místě, to znamená, chce to opravdu doladit, aby tam nevznikaly nějaké výšky, nějaké rozdíly výšek, aby vám to opravdu dobře klouzalo. Ze spodní strany jsou dva protiskluzové pásy na každé z těch dvou lišt. Je tam teda i ta tyčka vlastně pro spojení, jak jsem říkal, a je tady potom ještě ořezová guma. Ta ořezová guma je spotřební materiál, to znamená, dá se normálně odlepit, koupit, seženete ji kdekoliv jako příslušenství k normálním těm lištám. Nezoufejte, nelekejte se toho při nasazení té pily a seštelování, což vám za chvíličku ukážu. Dojde vlastně při prvním řezu, což je potřeba udělat po celé délce a vlastně s nasazeným kotoučem řezným, tak dojde k zaříznutí té gumy a vlastně tak, aby ta linka seděla podle toho, jak máte tu pilu nastavenou a záretovanou, tak, aby se vám nehýbala. No a tady už z druhé strany jsou vidět ty kluzné části, po kterých vlastně samotná ta pila klouže. Je potřeba to teda udržovat v čistotě, to teďka moc není ukázkový příklad, alespoň vidíte, že se to používalo. Když tu pilu koupíte, tak je v ní už předmontovaný vlastně pilový kotouč se 42 zuby. Je to univerzální pilový kotouč se střídavými zuby pravými i levými. Dá se použít, zkoušel jsem to s tím, není to nic hroznýho na nějaký vlastně hrubý krácení nebo vůbec formátování dřeva, to bez problému stačí. Samozřejmě pokud chcete něco lepšího, příklad na řezání nějakého lamina, tak já jsem právě na ten test zakoupil přímo tady ten černý Parkside Performance pilový kotouč. Ten už má teda střídavě vlastně trapézové a ploché zuby s negativní geometrií, což je právě vhodný na řezání toho lamina. V rychlosti projdu celou tu pilu, takže co se týče rukojetí, tak jsou pogumované, strašně příjemně se to drží, padne to do ruky, opravdu, když potřebujete jako chytit pořádně tu pilu, tak tady tohle s tím žádný problém není. Co se týče ovládacích prvků, tak tady je v podstatě zajištění toho samotného ponoru, pohybu té pily do toho ponoru. Ze spodní části je spínač. Na horní straně je zajišťovací páka, která zajistí to, že při odjištění a následném ponoru vám pila zacvakne, tak abyste měli přístupný šroub pro vlastně výměnu toho pilového kotouče. Tady je tlačítko pro aretaci rotace toho motoru, to znamená při výměně vy si zablokujete ten pilový kotouč.
Akumulátory se vkládají tady z té boční strany. Máte tady potom ještě informační displej, kde vidíte různé možnosti nastavení. Je tady v podstatě indikace spárování přes aplikaci, potom je tady zvýraznění toho, jestli je pila přehřátá. Pak tady máte vlastně stav nabití samotného akumulátoru, indikace ekorežimu, přehřátí a tady máte samotné ty rychlosti, které jde přepínat od 1 do 6 plus teda ekorežim. Jednotlivé rychlosti si můžete nastavit v aplikaci a co jsem se díval a měřil jsem to, tak v podstatě ty rychlosti odpovídají tomu, co je nastavený. Co jsem zapomněl říct, co je docela důležitý, takže vlastně uvnitř téhle pily je brushless bezkartáčový motor. To znamená i s ním spojené výhody, případně i nevýhody. Co bych tak řekl, tak jedna z těch hlavních výhod jsou právě ty konstantní otáčky a regulace výkonu podle zatížení, které má. Ten ekorežim, abych byl upřímný, zkoušel jsem ho, jeho výhody jsou hlavně při řezání nějakých tenčích materiálů, ale on si tam potom upravuje ty otáčky podle sebe. Ty rychlosti se dají nastavit tak, aby v podstatě byly vhodné k tomu řezanému materiálu. U toho ekorežimu, jak říkám, to je takovej dobrý střed, ta rychlost se podobá rychlosti 4, která je nastavená už z výroby, ale jak říkám, můžete si v aplikaci jednotlivé rychlosti přenastavit a vlastně použít nebo nastavit si podle materiálu, který vlastně s tím řežete. V přední části je vlastně pravítko pro nastavení samotného ponoru, je tady aretační tlačítko a posunete vlastně ten doraz, kam přesně potřebujete. Jsou tady 2 indikační značky, Ačko a Bčko. V případě toho Ačka jedná se o použití bez té vodící lišty, v případě toho Bčka je to s použitím té vodící lišty. Co se týče těch maximálních průřezů, tak tam jste na nějakých 46 mm a myslím, že 52 mm bez té vodící lišty. Ještě je tady nastavení úhlu, ten můžete řezat vlastně v úhlu 0 až 45 stupňů standardně. Po odjištění tady přední matice, přední tady té křídlové matice a zadní. Tak a můžete si nastavit libovolně teda úhel 0 až 45 stupňů. Po odjištění tady tohohle z toho čudlíku, tak můžete vlastně udělat úhel -1 stupeň a plus myslím, že 47. Samozřejmě při použití vodící lišty, v případě nastavení toho úhlu, je dobrý tu vodící lištu vlastně zajistit. Má na to tady speciální drážku, do kterého chytnete upínku, jsou to speciálně prodávané upínky, nebo se dají i vyrobit, já ji nevlastním, možná si ji budu jednou vyrábět, ale zatím jsem to používal bez toho, i s tím úhlem na testy a šlo to. Je to takový trošku krkolomnější, samozřejmě z důvodu bezpečnosti bych opravdu doporučil použít tu upínku v případě, že používáte tu lištu ručně, to není úplně moc ideální, ale v rámci testu to samozřejmě lze. Dodávaný paralelní doraz je hliníkový, použijete ho nebo zasunete do pily po polení tady tohohle z toho předního šroubu a tady toho zadního. Maximální šíře toho řezu je nějakých zhruba 12,5 cm. Maximální šíře při použití toho samotného dorazu je zhruba nějakých 125 mm a minimální šíře zhruba nějakých 30 mm. Co se týče samotného stolu, tady toho řezného stolu, tak ten je opravdu bytelný a opravdu není to nějaký malinkatej, tenkej plíšek. Když se podíváte, je to opravdu nějaký odlitek, vystužený, zdá se mně dost pevnej. Samotná vůle té pily vůči té vodící liště se dá nastavit nebo víceméně eliminovat. Tady těma 2 šrouby, jsou to šrouby s takovým plastovým excentrem, kde si vlastně vymezíte tu vůli tak, aby se vám nehýbala. A opravdu dá se to nastavit úplně perfektně. Co se týče toho dotažení, jak jsem to teďka já dotáhl, a řekl bych až moc, tak samozřejmě ten pohyb potom není úplně ideální, takže doporučuji okrapánek vlastně posunout trošku zpět a ta pila potom už klouže úplně sama, což je úplně super. Samozřejmě tímhle s tím si upravíte tu vůli, tak aby tam žádná nebyla. Potom doporučuji sesadit, vlastně sešroubovat obě dvě ty vodící lišty a potom udělat první řez po celé délce, čímž, jak jsem říkal, si zaříznete tady tu gumu. Na pilu lze připojit vysavač nebo nějaký jiný systém odsávání. Tady ten výhoz těch třísek je otočný o 360 stupňů s možností aretace po 90 stupních. Pokud budete teda zařezávat nějaký materiál u nějaké desky,
která je v 90 stupních, to znamená kolmo k té řezané ploše, případně třeba u zdí zařezávat nějaký materiál, tak je potřeba počítat s tou maximální šířkou, která i včetně toho pilového kotouče je 10 mm. Samozřejmě záleží na tloušťce samotného kotouče, tyto kotouče mají šířku 1,8 mm. Hodně z vás bude samozřejmě zajímat, jak je na tom tato pila s přesností. Samozřejmě přesnost a kvalita řezu závisí nejenom na té pile, ale i na tom řezném kotouči, takže samozřejmě záleží, co s tím budete řezat, ale například, jak uvidíte za chvíli, tak i vlastně při řezání lamina nebo nějaké tmavé překližky, tak v tu chvíli, kdy jsem to řezal i bez předřezu s použitím správného kotouče, tak materiál nebyl vyštípaný. No a teď k té samotné přesnosti. Mám k tomu jednu výhradu a to je tady tohle pravítko vlastně nastavení samotné té hloubky toho řezu. Ve chvíli, kdy několikrát jsem s tím bojoval opravdu, když jsem si nastavil nějakou hloubku, ať už s tou vodící lišnou nebo i bez té vodící lišty, tak ta hloubka opravdu není stejná, jaký máte nastavenou. Je potřeba s tím počítat, je to věc, na kterou si člověk jako zvykne. Je tam rozdíl zhruba nějakých 1,5 až 2 mm. To znamená, když s tou hloubkou budete počítat, tak potom nebude problém. Samozřejmě stejně budete řezat většinou na nějaké podložce, ať už třeba na nějakém styrodoru nebo na nějakém stole, který si můžete rozřezat. Je potřeba s tím počítat, určitě ne na kvalitním nějakém novém pracovním stole, to bych určitě nedoporučoval. Já třeba osobně jsem zakoupil přímo teda v Lidlu tady takovouhle podložku. Je to podložka vlastně pro nějaké cvičící stroje. Je to takové nějaká pěnová, kolik to má? Nějakých 8 mm tloušťky. A jsou to takový čtverce, dají se skládat, něco podobného mají vlastně děti jako podložky na hraní. Ale tohle to jsem koupil a myslím si, že mě to zachránilo ten stůl. Ne, že bych ten stůl chtěl si nechávat, já budu vyrábět novej, ale to je jiná pohádka. Teďka jde jenom samozřejmě o to, jak si ochráníte ten stůl. Chtěl jsem to vyzkoušet, jestli mě to bude vyhovovat, takže je to nějaká krivit destička nebo deska pod cvičící stoly nebo pod cvičící stroje, takže když to vám to dám do popisku, kdyby vás to zajímalo, stojí to asi 350 Kč nebo něco takového a myslím si, že určitě tohle bych vám mohl jenom doporučit. Používat nějakou vlastně tu podložku pod samotným řezem, pokud formátujete nějaké větší desky, nebo pokud máte stůl, který si můžete rozřezat, samozřejmě, to už nechám na vás. Ale bylo nutné s tím počítat právě s tím prořezem a nastavovat si ten samotný prořez zhruba o těch 1,5 až ty 2 mm větší, než je ten samotná hloubka toho nebo tloušťka toho materiálu, který řežete. Co se týče uhlu, tak tam jsem byl, až bych řekl, jako velmi, velmi překvapený. Jak jsem říkal, lze řezat v úhlu od 0 do 45 stupňů a po povolení tady té aretace můžete vlastně nastavit pilu v řezu -1 až 47 stupňů. Co se mně strašně moc líbí, tak pokud si vezmete 2,5 imbus, tak tady z přední strany nebo z boční strany je malinkatý červík, kterým si vlastně samotný ten úhel můžete doladit, tak abyste si nastavili ten úhel tak, aby vám vyhovoval, aby opravdu seděl, odpovídal tomu, co máte nastaveno. Dále se lze nastavit tady ten jazyček, který vlastně ukazuje samotné to nastavení, lze také povolit a seštelovat. Takže co se týče tohohle z toho možnosti nastavení té stupnice nebo vůbec toho úhlu řezu, tak je to super, podařilo se mě to asi za 20 vteřin seštelovat tak, že jsem byl schopen uřezat 90 nebo 45 stupňů. Zkoušel jsem i ten -1 stupeň, ale většina stejně bude řezat buď 0, anebo těch 45, samozřejmě 90 kolmo k té desce. Ale ta možnost toho nastavení se mně tady líbí. Je docela škoda, že nelze například ještě tady to nastavení nebo to pravítko, to je hloubky toho řezu, také zaaretovat, také upravit. Já chápu, že to může být problém, když použijete trošičku jiný kotouč nebo s jinými zuby, tak může být v tom problém, v tom nastavení musíte s tím vždycky počítat. Ale jak říkám, z výroby je tady zhruba rozdíl nějaké těch 1,5 až 2
mm. A teď se pojďte se mnou teda podívat na ten materiál, který jsem s tím řezal. Bylo ho teda samozřejmě spousta, ne všechno jsem natáčel, ale některé z těch věcí, co jsem zkoušel, už jenom z toho důvodu, co ta pila zvládne. Některé nebyly úplně vhodný materiály na ponornou pilu, ale chtěl jsem samozřejmě vyzkoušet i nějaké takové řezání fošen a věcí, na které by se spíš hodil muffle. Ale přece jenom, když už jsem tady tu pilu měl, tak jsem zkusil i něco hrubšího. No, tak pojďte se mnou podívat a pak si to nějak zhodnotíme. Řezal jsem docela dost OSB desek. Tady například vidíte 3 kusy vlastně o tloušťce 12,5 mm. Každá deska, byly to jedny z prvních desek, které jsem vlastně řezal. A tam si myslím, že jako problém nebyl. Jak říkám, musel jsem si tam zvyknout na ten prořez, který je tam nutný nastavit zhruba o ten 1,5 mm větší, aby to prořízlo celé. Zkoušel jsem i samozřejmě nějaké podélné řezy, těch OSB desek bylo docela dost. Pak uvidíte, že jsem řezal i nějakou překližku, pravda, ne všechno jsem natáčel, měl jsem tam i nějaké 10 mm překližky a potom nějakou 21. Ta byla teda dost hladká, ta je s takým hladkým povrchem a na ní mě to trošičku ta vodící lišta klouzala a to uvidíte, že tam je mírný pohyb. Bylo by lepší samozřejmě použít ty svěrky. Jo, vidíte, že jsem toho opravdu nařezal hodně, za tu dobu jsem těch projektů dělal několik nebo víceméně formátoval nějaký velký desky, ale i samozřejmě něco menšího, plus jsem se snažil potom vyzkoušet nějaký zbytkový materiál, měl jsem tam nějaký zbytek z kuchyňské linky, pravda, trošku prohnutý, myslím si, že původní nějaká tloušťka nebo síla toho materiálu, té dýhy vlastně s tou dřevotřískou byla kolem 40 mm. Ty OSBčka byly, jak říkám, 12,5, něco byly 18, něco nějaký 15. Tady už vidíte ten zbytek té kuchyňské linky a to je teda o té, myslím, původní síle, něco kolem těch 40 mm. Chtěl jsem samozřejmě vyzkoušet i ten Parkside Performance pilový kotouč, ten, který má vlastně tu negativní geometrii, střídají si tam na střídačku jak trapézové, tak ploché zuby. Tak jsem si ho vyměnil, tady vidíte vlastně tu výměnu celou, bez nějakého většího střihu, to znamená, není to nic problematického. Vidíte ještě na boku té pily, vidíte 2 rysky ve spodní části, to ukazuje při maximálním zanoření, kde vlastně ten řez začíná a kde končí. Jinak je tam samozřejmě ještě ukazatel směru otáčení toho pilového kotouče. Takže jenom dotáhnout, odjistit a mohlo se jít zase dál řezat. Já říkám, u těch řezů, těch silnějších materiálů, tam jsem používal tu maximální rychlost. U některých, u těch slabších materiálů jsem chtěl vyzkoušet ten ekorežim. V tomto případě jsem vyzkoušel i ten paralelní doraz a zkusil řez s ním. Samozřejmě je ta pila docela těžká, je potřeba s tím počítat, měl jsem připojené i odsávání, ale i tak bez problému to šlo. Na závěr tady téhle ukázky těch řezů vám ukážu v detailu veškeré ty materiály, které jsem řezal, abyste viděli, jak to dopadlo. Tady si myslím, že bez problému vidíte, jak je to do banánu, je to opravdu nějaký zbytek, co jsem si schoval, kdyby se náhodou někdy použil, ale myslím si, že už bude vyhodit. Tak tady vidíte nějaké lamino, je to zase zbytek z nějaké jiné kuchyňské linky. Tam to bylo úplně bez problému s tím kotoučem. A uvidíte potom i na tomto materiálu, kde jsem zkoušel ten úhel těch 45 stupňů. Vidíte, že tam nic špatného není. Na konci myslím si, že mě to trošičku ujelo ta pila, takže je tam lehkej otřep, ale to je samozřejmě chybou obsluhy. Teď jsem jenom pro ukázku vyzkoušel ten úhel 45 stupňů, tak aby to bylo vidět, abych to opravdu potom přeměřil. Nebylo to řezání úplně bezpečné, nebo víceméně bylo to jenom na ukázku, abyste opravdu viděli, že když je ta pila dobře nastavená, tak ten úhel 45 stupňů, v tomto případě 44,9 stupňů bez problému dosáhnete. Tady ještě máte jednou detailní záběr vlastně na přepínání těch rychlostí. Ty rychlosti se dají nastavit přímo i v té aplikaci, ale říkám, k tomu, jak já jsem to používal, tak mě to bez problémů stačilo, jak to bylo z výroby. Většinou na ty tenčí materiály jsem používal ten ekorežim a na ty silnější materiály jsem to měl nastavené na tu 6. Samozřejmě v případě, že řežete jiný materiál, je lepší si to
trošičku poupravit. No teď vidíte jenom průřez, pokud se to dobře nastaví, tak opravdu dá se zajistit ten průřez přesný. No a teďka už ta zmíněná překlíška, to je síla teda 21 mm a ona je dost hladká a opravdu i ta vodící lišta na tom klouzala. Ono to uvidíte, jak teďka pojedu, tak mě to trošičku ujede. Bylo by v tomhle případě samozřejmě lepší použít ty upínky a přichytit si to k té desce. Ale pokud moc netlačíte, tak to jde uříznout i takhle lesklý a hladký materiál. Za mě si myslím, že super. Tak a vidíte, že tam nejsou žádné ty otřepy. Jak říkám, za chviličku tam bude ten detailní pohled. Teď jsem zkoušel takovou, nechci říct úplně prasárnu, ale samozřejmě krácení fošen, byly to stavební fošny, používal jsem k tomu jenom úhelník, tak abych si vedl nějaký rovný řez. Na to je samozřejmě lepší muffle, ale říkal jsem si, tady byl průřez maximální, to znamená, tady ta fošna má sílu 50 mm a zvládla to úplně bez problému na tu 6 rychlost. Samozřejmě zkoušel jsem i to, jestli jsem dosáhl nějaké rovnosti řezu a úplně bez problémů se mi to podařilo. No a teď už vidíte v detailu opravdu jednotlivé materiály, které jsem zkoušel na ty testy a vidíte, že dopadly ty řezy celkem obstojně. Za mě, pro moji potřebu, úplně perfektní. A to jak to lamino, tak ta dýhovaná dřevotříska, tak i ta překližka s tou lesklou vrstvou nebo hladkou vrstvou. No a teď si to teda nějak zhodnotíme. Já jsem za celou dobu, co jsem vlastně tu pilu používal, tak jsem k ní používal 8 Ah smart akumulátor. Věřím, že použití se 4 Ah akumulátorem by bylo obdobné. Já u tady těch výkonnějších zařízení, nebo kde opravdu potřebuji nějaký výkon, tady třeba konkrétně průřez, jak jste viděli, tak používám jenom ty 8 Ah akumulátory, nemám důvod používat nic slabšího. Samozřejmě myslím si, že 4 Ah akumulátor by, jak říkám, taky nebyl problém. Co se týče samotného zhodnocení té ponorné pily, jak už určitě víte, protože jsem o tom mluvil několikrát i na streamech, tak je to moje první ponorná pila a musím říct, že jsem z toho nadšenej. Samozřejmě trošku mě tam zklamalo nastavení té samotné hloubky. Myslím si, že by se to dalo vyřešit nějakým štelováním a posunem třeba v další verzi. Necháme se překvapit. Jinak, co se týče výkonů, co se týče vlastně těch úhlů, co se týče vůbec používání té samotné pily, tak já jsem byl nadmíru spokojený. Je pravda, že jsem si ani nepoužil tu smart aplikaci na to, abych si nastavoval nějaké rychlosti. Na to, co jsem potřeboval, mě opravdu stačí ty rychlosti, které jsou tady přednastavené. A jinak, co se týče úhlu, tak jak říkám, ten jsem si trošičku doladil a jinak to potom bylo úplně bez problému. Opravdu nejdřív bych si být váma, pokud to budete tu pilu používat, zkusil změřit ten úhel, nulu, jestli je tam teda opravdu pravý úhel vůči tomu řeznému kotouči a případně těch 45 stupňů, případně jemně doladil vlastně tím nastavovacím červíkem. No jinak vlastně použití těch vodících lišt tam nebyl problém. Ani to, že to je ze 2 materiálů. Stalo se mně párkrát, jak jste určitě i viděli, tak, že jsem neměl dobře očištěné vlastně tady tu spodní stranu, ty protiskluzný části, tak mě to párkrát ujelo hlavně na těch hladkých materiálech, ale samozřejmě v tom případě to byla moje chyba, bylo by lepší použít ty upínky, které, jak jsem říkal, vlastně nasunete tady z té spodní strany a dotáhnete k tomu materiálu. Jinak, co se týče vlastně té přesnosti a použití, nemám co k tomu vytknout. Já třeba osobně už vím, že ji budu používat, jako jsem ji stejně používal na formátování nějakých větších desek. Hromadí se práce, takže já ji budu používat nadále, určitě ji v dalších videích uvidíte. Já si myslím, že zhruba za nějakých těch 3300, když to seženete v akci, případně za 4000 běžná cena, je ta pila naprosto v pořádku. Já jsem z ní opravdu, jak vidíte, nadšenej. Není to tak, že bych musel to nějak vychvalovat. O tom opravdu ne, opravdu bych vám řekl, kde nějaký problém je. Jo, ještě vidíte, co jsem si vzpomněl, tak možná trošičku ze začátku jsem měl problém vlastně s vkládáním a vyndáváním těch akumulátorů, protože tam jsou docela natěsno a to je tak jediná věc, co mě ještě napadá, že bych tomu možná řekl,
Jo, že opravdu je tam natěsno, nehejbe se a opravdu jde jako hůř z toho vyndat, ale to je jediný kromě teda té hloubky toho řezu, ale to si myslím, že pokud s tím počítáte a vyzkoušíte si to, tak s tím problém sebe menší není. Tak to by bylo z mého hodnocení po měsíci a půl používání všechno. Já doufám, že se vám to líbilo tady tohle zhodnocení, bylo to netradiční, nebyl tady nějaký unboxing. A když tak mi napište, co si o té pile myslíte vy, případně jestli máte, jestli jste spokojení. A jak říkám, já si myslím, že za mě můžu doporučit. Ale jak říkám, je to moje první ponorná pila, ale samozřejmě nestála randál a za ty peníze si myslím, že to je opravdu ucházející kousek do každý kutilský dílny. Tak jo, ještě jednou doufám, že se vám video líbilo, díky za zhlídnutí a rád se s vámi uvidím u dalšího videa, ať už tady z dílny nebo u čehokoliv jiného. Mějte se hezky, ať někdy zase čau. Jo a hlavně, ať se daří. Ještě bych chtěl poděkovat všem těmto patronům a členům za podporu, moc si toho vážím, díky moc. No a máte tady na výběr další 2 videa, na které se můžete podívat, tak směle do toho.